Čau, já jsem motherfucking scumbag, střídej mi to, reprezentuju Boom Bap Studio Ruby, Czech Republic. Tohle video nahrávám pro všechny zmrdy, jako seš ty Ferocity, zasranej teplouši, seš skurvenec, kterýho mrdali do prdele v base tam v Kanadě. Přijel si sem dělat fréra, teďkom pojebeš mámu, ty mrtko jedna. Pro tebe fajci, ty zasraná smažko, špinavá, vykroucená. Škoda, že jsi se nepropíchl tím nožem, jak jsem tě honil, vole, ty mrtko špinavá, jak jsi spadl na zem. Škoda, že jsi si ho do sebe nebol, ty mrtko. A pro tebe, kravare, ty cípáku, neboj se, už brzy se potkáme, brzy. Pojebeš mámu taky mrtko, vyrazím ti zuby, už nebudeš repovat. Cípáci zasraný, vyjebanci, homoklády, skurvenci, pasujete všichni tři, co jste tady byli za dveřmi, mrtki. Tak se už jsem chytl, on vidí, ty víš moc dobře, ty mrtko jedna, moc dobře víš. Ale to nebylo nic, pajci, to nebylo nic, byli tam lidi svědci, a ještě potkám bez nich, nemáš živit taky ty mrtko. Chtěl říkal jsi, co jsi říkal, že si chce ten mrtko škanadský usmířit. Přenu na vás, mrtky, ču vám do huby, vy mrtky, fuck you, vy mrtky. Chtěli jste válku, máte ji mít, pojebete, vy mrtky. A to přísahám, pojebete, jak se stříháme.